Vítám vás u dalšího dílu pořadu Plzeň v kostce. Dnes vám představíme první letošní přírůstek, který přišel na svět v plzeňské zoo hned na začátku roku. A pozveme vás také na festival kondice v aktivity centru Krašovská. A podíváme se také na to, jak chce město řešit problémy s objektem v Přeštické ulici, který obývají bezdomovci. Tak pojďme začít. Kajla, neboli v překladu čistá, tímto jménem pokřtili v uplynulém týdnu v plzeňské zoologické zahradě první přírůstek letošního roku, kterým se stala šimpanzí slečna. A bylo rozhodně co slavit, taková sláva se totiž koná maximálně jednou za 20 let. Košík plný dobrot přinesl na její křest také primátor Martin Baxa, který se stal jejím kmotrem. Je to mimořádná, velmi vzácná příležitost a znovu se ukázalo, že plzeňská zoologická zahrada je opravdu nejenom na celostátní, ale vlastně celosvětové úrovni a že je schopna opravdu mimořádných nebo zajišťovat opravdu mimořádné události, jako je třeba odchov šimpanzů. Letošní první přírůstek roku v plzeňské zoo opravdu stojí za to. Je to mládě, je to samice šimpanze učenlivého. My jsme vlastně 17 let čekali na další úspěšný odchov od odchovu samice Bamie, která přišla na svět 2003, nyní je ve Francii a již sama se množí. Byla to pro mě opravdu radostná událost. To šimpanzí miminko dostalo jméno Kajla, psáno tedy z C. Je to jméno ze svahilštiny, znamená čistá a vlastně postupuje se v abecedě podle toho, jak se k těmto chovům dochází. Naše tlupa je nyní složená z 5 dospělých zvířat a matkou se poprvé za svůj život stala holandská samice Sedonia. Všechno funguje velice dobře, tlupa se chová navzájem velice krásně. Vlastně počínaje těmito křtinami je také oficiálně zároveň expozice veřejně přístupná návštěvníkům. Česko-bavorská slavnost Treffpunkt Kontakt 2020, která se pravidelně koná v Depo 2015, opět přilákala davy lidí. Akce se uskutečnila v pátek 7. a v sobotu 8. února. Návštěvníky v pátek večer přivítal na přehlídce česko-bavorské kultury primátor města Martin Baxa. Kromě českých návštěvníků nechyběli ani ti z Bavorska. Na sobotní program vypravilo město Regensburg do Plzně autobus z bavorské metropole. Festival vedle stylové gastronomie a tradiční i moderní hudby přinesl také ojedinělou bavorsko-českou výstavu. K vidění byla například zajímavá panelová instalace s názvem Zaniklé sklářské hutě na Šumavě a v Bavorském lese. Výrazně ulevit by se nyní mělo obyvatelům Přeštické ulice v Plzni. V jednom z chátrajících objektů v této ulici se totiž usadili lidé bez domova a drogově závislí. Problémy v této lokalitě postupně gradovaly a do areálu bývalého skladu potravin na Belánce jezdili strážci zákona stále častěji. To by ale teď mělo skončit, chystá se totiž jeho vyklizení. Jedná se o lidi bez domova, často pod vlivem návykových látek, tak aby ten areál opustili. Ten areál musí být především zabezpečen. Musí být vyklizen z pohledu toho nepořádku, který tam natahali, omlouvám se za ta slova, ale nic jiného mě nenapadá, natahali právě ty lidé bez domova a pak následně i stavební úpravy jednotlivých objektů, tak aby ty lidé se tam nevrátili. To znamená, to je role vlastníka. Policisté v tomto objektu řešili už 238 přestupků. Několikrát tu i hořelo a jeden člověk zde dokonce přišel o život. Při poslední lednové kontrole tu prostor neoprávněně obývali na 30 lidí. Protože je areál v soukromém vlastnictví, je nutná součinnost majitele, se kterým si dali zástupci města schůzku. Jsme se dohodli na nalezení řešení, které bude spočívat v tom, že spolumajitelé nebo respektive majitelé toho objektu zajistí vyklizení a zajistí ten objekt proti následnému uniknutí těchto osob. Vyklízení by mělo začít 17. února za přítomnosti policistů, strážníků, zástupců města i neziskových organizací. Největší příběhy českého fotbalu představuje v Depo 2015 nová interaktivní výstava pro děti s názvem Gól. Ta trénuje návštěvníky ve fotbalových dovednostech a současně představí i hrdinské činy tuzemských hráčů. Nechybí ani síň slávy z předměty FC Viktoria Plzeň, ve které jsou historické dresy i kronika klubu. Výstava je k vidění až do konce června každý všední den od 13 do 18 hodin a o víkendech a svátcích otevírá už v 10 dopoledne.
Od pondělí 17. února bude po zimní přestávce pokračovat stavba související s prodloužením tramvajové trati na Borská pole, a to rekonstrukcí křižovatky Klatovská u Borského parku Kaplířova. Vzhledem k tomu budou pro automobilovou dopravu uzavřeny Klatovská třída na příjezdu od Litic, ulice u Borského parku od křižovatky s ulicí Politických vězňů a Kaplířova ulice od Boetingerovy. Umožněn bude řidičům pouze průjezd po Klatovské ve směru z centra do Kaplířovy ulice. Tramvají se uzavírka nedotkne. Z MHD pocítí omezení linky autobusů číslo 21, 23, 26, 30, 32, 36, N1 a N4. Krašovská aktivity Centrum Plzeň chystá na březen třetí ročník festivalu Kondice. Den plný pohybu a cvičení opět proběhne s tvářemi projektu Olgou Šípkovou a Davidem Hufem. V sobotu 28. března v areálu Krašovská aktivity Centrum Plzeň. Vstupenky na lekci pohybu s mistry světa ve sportovním aerobiku jsou zájemcům k dispozici už nyní na recepci centra v Krašovské nebo v pohybovém centru JA. Na místě je lze zakoupit i v den akce. Natáhněte ručičku a dotkněte se mě. Ne, ne, kam chcete? Jo? Jo. Nesprzte to. Soubor činohry divadla J.K. Tyla se pod režijním vedením Mikuláše Tyce pokusil odhalit tajemství nových sousedů v nově nastudované hře Každý má svou pravdu. Premiéra Hořké komedie se ve Velkém divadle odehrála 8. února. Další termíny, kdy mohou diváci shlédnout místy až groteskní příběh, jsou 26. února a 3. i 6. března. V ústředních rolích se představí Jana Kubátová a Vladimír Pokorný. V dalších výrazných úlohách diváci uvidí například Jaroslava Matěj a Apolenu Veldovou. Dnešní díl pořadu Plzeň v kostce končí. Já se s vámi loučím a budu se těšit na viděnou opět za týden. Tak se nezapomeňte dívat.